Čau, vítám vás u dnešního videa dneska. Tady máme zase nějakou novou techniku, kterou jsem si koupil k této kameře. Jelikož mě se chci a vlastně tak trochu i vrhám do kontentu, který je dost často točený takhle na kameru a dost často někde chodím. Takže tenhle ten mikrofon, který používám, je to Rode Video Micro. Potřebuje takovýho menšího nástupce, protože když jste viděli, kolik jsem tady toho nachodil v Carspotting videu, tak asi chápete. Ano, dneska tady máme upgrade mikrofonu. Dneska tady máme Rode Wireless Me. Je to mikrofon od Rode, jako je ten mikrofon, který právě používám. A my se ho dneska jdeme rozbalit, nějak si ho vyzkoušíme a uvidíme, jaký ten mikrofon vlastně je. Když teda tady otevřeme krabičku, tak tam dolů ještě koukat nebudeme. Tady máme Wireless Me Accessories, vlastně takový příslušenství. Tak, když to otevřeme, tak tady můžeme vidět spoustu, ale že spoustu věcí. Tady můžeme vidět nějaký návod, který samozřejmě nepoužijeme, protože jsme praví chlapy a ty nepoužívají návody samozřejmě. Máme tady tyhle ty dva kabely, jsou to vlastně C-čko a Lightning. Je to vlastně, abyste mohli ten jeden mikrofon připnout do iPhoneu nebo do nějakého Androidu a abyste mohli fungovat na telefonu. Takže tohle je určitě dobrý, že posílají oba dva. Jsou teda z USB-C do USB-C a USB do Lightningu teda. Potom tady máme klasický jack. Jo, prostě úplně, že klasický jack, který mám i tady k této kameře. Mikrofonu, ne kameře. A pak tady máme ještě jeden kabel a ten je vlastně, je taky jack, ale můžete tady vidět, že když je dám vedle sebe, tak ten šedý je delší, jo, takže to taky se dost často používá u různých věcí, že se prostě použije tady jack s delším tím. Pak tady máme dvě mrtvý kočky, které se tam takhle jako dole připevní za ty kroužky, co tam vidíte. A to je vše k příslušenství. Teď už se vrhnem na tady tu samotnou kapsičku, což mi přijde úplně geniální, mít jako kapsičku na ty mikrofony a aspoň se nám nepoškrábou, nebo se s nima něco nestane, takže kapsička s brandingem, dobrý, dostačující. No a potom tady samozřejmě máme klasický pytlík a jdeme na samotný mikrofony. Ještě jsem je neviděl úplně, ale tady je máme. OK, hned takhle první dojem jsou extrémně velký, ale že fakt jako extrémně. Čekal jsem je teda o dost menší. A dáme si ASMR, nebo ASMR, spíš takový jako tichý odlupování tady toho, protože to je úplně satisfying. Wow, za 5 vteřin to bude zacapkaný celý, takže to bude jako hodně blbý. OK, máme tady tady mikrofony. Upřímně čekal jsem je o dost menší. Jsou teda extrémně velký. Tohle v tom cením Rode úplně, že nejvíc, že tady máte označený, co kam patří. Tohle patří na kameru, protože tady máte fotáček, a tohle patří na člověka, kterýho chcete nahrávat. Tyhle ty mikrofony, nebo takhle, jsou to dva mikrofony. Jo, můžete vidět, že to má dva vstupy. A teď si k něm něco řekneme. Takže tady můžete těma diodkama poznat, jak moc je nabitý, jestli je to spárovaný a tak. Potom tady to jsou samotný mikrofony, který vlastně, že ho snímají zvuk. Potom tady tenhle ten, což je ten vlastně na člověka, tak si do něj můžete píchnout vlastně klopový mikrofon. To si dáte někam třeba dozadu, prostě jako na záda. A klopový mikrofon si protáhnete sem, ať tady nenosíte tu těžkou krabičku. To mi přijde jako dobrý, ale klopový mikrofon je když tak potom další upgrade. Potom tady máte C-čko, jo, klasika prostě, tím to budeme nabíjet taky. A sem si vlastně úplně jednoduše zapíchnem ten jack, nebo teda tady ten druhý jack, který půjde do foťáku a tím pádem se to začne nahrávat do foťáku. Pak tady máme dvě tlačítka, kterými se jako připínáte, nebo párujete teda ty
krabičky. My to jdeme teda zkusit. Tak jo, právě mě můžete slyšet z tohoto mikrofonu. Je to hrozně divný, vlastně můžu mluvit teoreticky i takhle a vlastně mě slyší, byste mě teda měli slyšet vlastně úplně stejně. Jako kdybych byl přímo u kamery, jo, teď jsem jako docela daleko. Pokud byste se ptali, tak tenhle ten mikrofon můžete mít až do 200 metrů, takže prostě můžu jít na druhou stranu svého bytu a teoreticky byste mě měli slyšet. Samozřejmě ten zvuk nebo ta kompatibilita nebo se zkracuje to, ten rádius toho přenosu toho zvuku tím, když je na jednom místě docela dost různých elektrických přístrojů. Takže kdybych byl na nějaký akci, kde bychom byli třeba v nějaký hale, byly by tam různý vysílače, byly by tam různý telefony, možná by se ten zvuk o něco zhoršoval. Ale teď si chci něco zkusit. A to k tomu využiju tady tenhle ten mikrofon, který používám úplně normálně. A chci něco zkusit. Chci něco hrozně zkusit. Někam jsem si tady odložil jeden takovej kabel. Mám tady dlouhý jackový kabel. A ten mikrofon dokáže používat i klopový mikrofon. A chci zkusit, jestli to bude kompatibilní i s tímhle tím směrovým. Takže můžeme to zkusit. Teoreticky teda si tohle můžu sundat a můžu se tam mluvit takhle. Takže tohle mi taky bude asi docela dost vyhovovat, že to budu moc takhle držet. Nebude to až tolik vidět a můžu takhle úplně v klidu mluvit. Teď teda zapojíme ten mikrofon. Měli byste mě slyšet? Když teda tady ten mikrofon dám třeba někam do zadní kapsy, by to mohlo takhle krásně fungovat. A mám prostě krásný kabelový mikrofon, takže teoreticky prostě takhle můžu klidně i odejít tady ze studia a měli byste mě teoreticky pořád slyšet. Jo, takže teď prostě můžu jít a můžu odejít úplně pryč. Já se teda vyndám tady krabičku, abych viděl, jestli jsem pořád připojený. Ano, jsem. Můžu jít ještě dál, ještě dál, ještě dál. Dobře, já už se vám asi vrátím. Možná ten sound bude trošku přebustěný, protože tenhle ten mikrofon mít blízko sebe je dost takový nepraktický, ale funguje to. Funguje to, jo. Prostě krásně funguje celou dobu na tuhle krabičku a můžu mluvit do tohle mikrofonu. To je úplně, že geniální. Ještě si teda tady dáme takový sound test. Dáme tam tenhle ten mikrofon, když ho mám v ruce, pak když ho mám na tričku a pak ten mikrofon, co jsem používal právě teď. Jdeme na to. Tohle je mikrofon Rode Wireless Me. Držím ho v ruce, je propojený s kamerou rovnou, takže slyšíte správně zvuk. Tohle je Rode Wireless Me. Můžete mě slyšet, jak ho mám tady na tričku a můžete mě teda slyšet, aspoň doufám. Ale měli byste mě slyšet. Tak a tohle je Rode Video Micro. Můžete slyšet, že je to velká změna, že když se začnu vzdalovat, tak ten zvuk začne být horší a horší. To se s těmihle krabičkama nestane. Proto jsem si je taky tak nějak koupil. Ještě teda, když tady máme takhle ten mikrofon, tak vám ukážu, jak se nadává mrtvá kočka na ten mikrofon. Tady máte takhle ten mikrofon krásně a jenom tam přiložíte a zatočíte podle šipek, který jsou na tom. Jo. Já se tam trefím, ale spíš to zatočení. Dobře, není to úplně nejpraktičtější, ale... A, už to máme. Takže takhle to můžete používat s tou mrtvou kočkou, protože je to určitě dobrý to takhle používat. A tak... Teď ještě, ale máme jednu funkci, která se mi extrémně líbí. Na tu se jdeme teď podívat. Tak, teď byste mi měli slyšet taky úplně krásně. Můžete teda vidět, že to jde připojit i k telefonu, což mi přijde jako úplně geniální. To prostě takhle krásně připojit. Já si vás teoreticky můžu někam asi nějak takhle položit a můžu prostě krásně mluvit. Můžu to připnout i takhle krásně na tričko a můžu k vám takhle mluvit. Takže jo, já doufám, že se vám video líbilo, neříkal jsem tady úplně taky ty číselné věci a taky ty technické věci, protože mi přijde, že tenhle ten mikrofon není úplně zaměřený na nějakou profi techniku nebo na nějaký profi natáčení. Je to prostě pro začátečníky a nebo pro lidi, kteří nemají tak vysoký budget na wireless goučka. Takže přímo pro mě. Takže jo, já doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, nezapomeňte dát like.
Pokud si tenhle ten mikrofon budete chtít koupit, tak vám ho rozhodně doporučuji, protože je to fakt dobrý mikrofon. Aspoň myslím teda. Už jsem ho tady trošku testoval a jo. My se uvidíme u nějakého dalšího videa. Mějte se. Čau čau.